V sobotu 3. září se v areálu ASK Lipůvka uskutečnil tenisový turnaj VIP s doprovodnými akcemi. Program uváděl Jirka Rejžek. Sponzoři turnaje zde představovali svoje výrobky a byla zde také tipovací soutěž mezi diváky, který zde předváděný automobil se jim nejvíce zamlouvá, přičemž se nemuseli jen dívat, ale mohli si to které auto i projet po Lipůvce a po okolí. Samozřejmě byl i program pro děti, v rámci kterého si mohli dosyta zastřílet ze vzduchovky a prověřit tak svoje střelecké dovednosti a mušku. Pro ty menší byl připraven skákací nafukovací hrad. Zelený pažit hřiště byl také hostitelem modelů letadel, které nejsou jen do vitríny, ale dokáží i létat. Hlavní však byl tenisový turnaj, kterého se zúčastnilo 15 dvojic bez rozdílu složení, takže se sešly i páry, nejen dvojice mužů. Z několika lavíček však hru mohli sledovat i diváci. Na kurtech však chyběla dvojice, složená jenom z žen. Hrající byli rozděleni do 4 skupin. V A skupině vyhráli Hanák se Širůčkem, když porazili Oulehlu se Stejskalen 2-0 na sety, po sadách 4-2 a 4-1, Sehnala s Kindlem porazili 2-1 na sety, po sadách 4-1 a 1-4, ve třetím setu v tiebreaku potom 10-5. Hanák s Širůčkem ve třetím utkání porazili Skříčka s Kotkovou také 2-1 na sety, po sadách 3-4, 4-1 a ve třetím v tiebreaku 10-6. Druzí ve skupině A byli Sehnal s Kindlem, kteří porazili Oulehlu se Stejskalen 2-0 na sety, po sadách 4-3 a 4-0. Skříčka s Kotkovou také porazili 2-0, po sadách 2x 4-0. Třetí byl Skříče s Kotkovou, kteří porazili Oulehlu se Stejskalen 2-1, po sadách 4-0, 1-4 a v tiebreaku třetího setu 10-7. Čtvrtí skončili Oulehla se Stejskalem, kteří nevyhráli žádné utkání. Ve skupině B vyhráli Malík s Floriánem nad Filou s Filou 2-0, po obou sadách zhodně 4-1. Nad Kotkem s Čechelovským vyhráli také 2-0 po setech 4-0 a 4-2 a nad Kováčem s Hamanovou také 2-0 po sadách 4-1 a 4-0. Druzí skončili Fila s Filou, když vyhráli nad Kotkem s Čechelovským 2-0 po setech 4-2 a 4-1. Nad párem Kováč-Hamanová potom vyhráli také 2-0 po sadách 4-0 a 4-0. Třetí skončili Kotek s Čechelovským, kteří porazili pár Kováč-Hamanová 2-0 po sadách 4-0 a 4-0. Poslední ve skupině, tedy bez vítězství, skončili Kováč s Hamanovou. Ve skupině C vyhrál Vodák s Závodníkem, když porazili Blažka s Tvrdoněm 2-1 po sadách 0-4, 4-2 a v tiebreaku třetí sady 10-7. Dále vyhráli nad Zorníkem a Vyskočilem taktéž 2-1 po sadách 2-4, 4-0 a 10-2. Ve třetím utkání ve skupině porazili Pernicu s Trenzem 2-0 po sadách 4-0 a 4-3. Druzí ve skupině skončili Blažek a Tvrdoň, když porazili Zorníka s Vyskočilem 2-1 po sadách 4-2, 3-4 a 10-8. Jak už skóre napovídá, šlo o velmi vyrovnanou bitvu. Pernicu s Trenzem porazili 2-0 po sadách 4-2 a 4-3.
Třetí skončili ve skupině C Pernica a Trens, když porazili Zorníka s Vyskočilem 2-1, Posadách 4-2, 2-4 a 11-9. Čtvrtí, tedy bez vítězství, skončili Zorník a Vyskočil. Ve skupině D startovali jen tři dvojice. Skupinu vyhrál Rojek a Zivčák, když porazili Procházku s Mindlem 2-0, po setech 4-1 a 4-3. A Mášu s Brabcem porazili taktéž 2-0, po sadách 2x 4-0. Druzí skončili Procházka s Mindlem, porazili Mášu s Brabcem 2-0, po setech 4-1 a 4-2. A třetí tedy byli Máša a Brabec, kteří nezískali žádné vítězství. V prvním čtvrtfinále se střetli Haná se Širůčkem a Procházka s Mindlem. Prvně jmenovaní vyhráli 2-1 po sadách 4-3, 1-4 a 10-7. Ve druhém čtvrtfinále porazili Malík s Floriánem dvojici Blažek Tvrdoň 2-0 po sadách 4-0 a 4-2. Ve třetím vyhráli Závodník a Vodák nad Sehnalem a Skindlem 2-0 po sadách 4-3 a 4-2. A ve čtvrtém čtvrtfinále Rojek se Zivčákem vyhráli nad dvojicí Fila s Filou 2-0 po sadách 4-1 a 4-0. V prvním semifinále vyhráli potom Malík s Floriánem nad Hanákem s Širůčkem 2-0 po sadách 4-1 a 4-0. Ve druhém semifinále vyhráli Rojek a Živčák nad Závodníkem s Vodákem 2-0 po sadách 4-0 a 4-0. Ve finále vyhráli a získali tak pohár starostky obce Rojek a Zivčák vítězstvím nad Malíkem s Floriánem, kteří tedy skončili druzí. Poražení ze semifinálových utkání získali oba třetí místo, neboť malé finále se v tomto turnaji nehraje.